teprve v závodu tak nějak začíná a Michal bylo vidět, že i tím tempem mu odjížděl, takže Michal zatím s tím bojuje výborně. Noro Lográd, který na mistrovství Evropy vybojoval druhé místo ve stíhačce, teď sedmý. Budeme pečlivě sledovat další počínání tohoto 23-letého severského reprezentanta. Dnes si odbývá vůbec premiéru ve světovém poháru, že by hned při prvním startu umístění v první desítce. Tomu by se říkalo ne otevření dveří do světového poháru, ale rozrazení. A Jacqueline Jacqueline. No, v tomto ohledu soupeř Michala tam jeli ve vteřinkách, ale Michal na tom dalším mezičase už byl před Jacqueline'em. Francouz tady zatím sedmý. Toto předcházejícím mezičase měl Michal Krčmář na Jacqueline'a v dubru 6 vteřin. A tady znovu bouško a zatáčka. Ne, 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 to nechceme vidět. Ne. Bohužel. Jakub Čtvrtecký tuto zatáčku nevybral. A možná v dalších letech se tomu nebude říkat. Bohužel tam to vypadá, že má zlomený hák. Jakuba Čtvrteckého. Tam to odnesla pažba, tam jsem neviděl. Tak Jakub Čtvrtecký je ze hry o solidní umístění venku, protože došlo k poškození malorážky. Bude muset střílet rezervní zbraní. O tom už jsme také několikrát hovořili v našich přímých přenosech. Sice s touto malorážkou si občas během tréninku každý biatlonista zastřílí, ale ojediněle v sezóně, jen s ním tak vyzkouší lehce. A je to něco podobného, jako když hokejistovi dáte do rukou úplně jinou hůl. Vyhrajete nalevo a dostanete napravo. Tak je to otázka, říká Kuba, samozřejmě Lešku už má za sebou, tam by to byl větší problém, tam si myslím, že přišel opravdu o ten hák, teďka nevím, jak to tam má hodně, okolik se mu ta pažba teďka zkrátila, on ten zbytek pažby možná může být v pořádku, ale bez otázka toho, jestli Kuba si bude věřit a bude s tím střílet, protože při té stojce, pokud tu zbraň dokáže trošku natlačit si do ramene, tak by se to dalo odstřílet, ale to možná bude muset asi opravdu vyhodnotit až na tom samotném palebném stavu. V posledních stovkách metrů Francouz vyhasl. A tady se opět podívejte na další problémy, tentokrát Lotyš Slotins. No, tam před ním měl Michal a bylo vidět, že tam měl taky trošku problémy. Tak se obávám, že v tomto místě budou muset pořadatelé pro další ročníky trochu upravit trať. A je tady asi závěrečná příprava Michala Schlesingera k individuálnímu startu. Nejzkušenější český reprezentant se chystá uzavřít kariéru. Tady ale sledujeme Michala Krčmáře, jenž útočí na Jakova Faka, na jeho čtvrté místo. Plačkovci Michal Krčmář 700 metrů před cílem je pátý, ale jen o pět desetin vteřiny za Fakem. Šlapej, Michale, šlapej, vydrž. Už je 700 metrů. A Michal Krčmář bude v cílové rovince. Jak známe Michala, tak v posledních 50, 70 metrech za sebe dokáže vymáčknout to nemožné i nemožné. No a Michal už 13 vteřin od střelnice na Jakova najel, takže věřme tomu, jak říkáš, v závěru je velmi silný. Tam ještě přijdou rozhodně v tom závěrečném kopci informace, takže Michal ještě má nějaký prostor s tím něco udělat. Tak kde pak je Michal Krčmář, ten už by se nám tam měl vyhoupnout na tom závěrečném posledním hrbu. Měl by přijet z Louky na stadion. Teď to Michal Krčmáře asi zvlášť bolí. My sledujeme Michala Schlesingera. 18 sezon ve světovém poháru. Dnes 421. start a na střelnici Jakub
Čtvrtecký musel vzít rezervní zbraň. Teď jsem zvědav, jak si s tím Kuba poradí při střelbě ve stoje. Michal Schlesinger je v závodu. Tak teď mezi tím v cílové rovince Michal Krčmář je nakonec čtvrtý. Skvělý výkon Michala Krčmáře. Český reprezentant Faka porazil o 2:05. Jedinečný Michal Krčmář. Tohle to je sezónní maximum Bimba. Nádhera, super závod Michala Krčmáře. A tady je velká, velká švédská střela, škola Jakuba Čtvrteckého. Kubo, klobouk dolů, s rezervní zbraní sestřelit kompletní stav. Nádhera. Jakub Čtvrtecký opouští střelnici na bodované 28. příčce a řídí se do závěrečného kola. No výborně, nejdřív začneme asi Michalem, skvělý poslední okruh, čtvrtý běžecký čas, tam opravdu zatlačená. Tady to musíte vidět, tady jeden z rozhodčích přímo, Vlastimil Jakeš, podává zbraň Jakubu Čtvrteckému a podívejte se podle pravidel, nejprve zbraň na záda a pak předpisově na koberci, teprve když biatlonista stojí, může zbraň zpět sejmout, nemůže ji vzít jen do rukou a odjet po převzetí na koberec. To by bylo provinění proti pravidlu. Tak tak, Kuba jsem zachoval výborně, nespanikařil a bylo to vidět i na té odstřelené položce. Pravdu to zvládl bravurně, tam jsme si mohli všimnout prostě jak reagoval, protože samozřejmě ta náhradní zbraně nastřelená, většinou to nastřeloval Ondra Moravců, nevím teďka, jakou tam mají pravidla, ale dobře zareagoval, protože byla ta položka ve stoje, i tak musel cvakat, takže se tam koukal, kde mají kluci napsaný, kolik každý musí těmi měřidly případně cvakat, takže tam Kuba nespanikařil, zareagoval a hlavně klobouk dolů. Na první mezičas se dostává Michal Schlesinger. Tak co můžeme dnes od výkonu Bouška čekat, Romane? Je to zároveň dnes boj o účast ve štafetovém závodu. Přitom, jak Adam Václavík pokazil stojku, tak Michalu Schlesingerovi hodně usnadnil cestu do české štafety. Asi stěží lze předpokládat, že by čeští trenéři na závěr kariéry Michala Schlesingera připravili o štafetovou účast. Ale přece jen Michal Schlesinger chce přesvědčit nejen trenéry, ale své fanoušky na dálku i sám sebe, že zkrátka jeho místo ve štafetě je stále plnohodnotně obsazeno jeho osobou. Tomáš Lachman ze střelnice. Tomáši? My tady musíme smeknout klobouk před Jakubem Čtvrteckým. I trenér Zdeněk Vítek tady sledoval vlastně tu jeho manipulaci na podložce a pokyvoval hlavou. Byl velmi spokojen, jak to jeho mladý svěřenec zvládl. A k tomu poznamenal, že kromě vlastně té třetí rány, která byla trošičku výš, všechny ty ostatní byly perfektní. Takže opravdu veliká škola pro něj a zvládnutá na jedničku. Já bych řekl, že Jakub Čtvrtecký splnil střeleckou maturitu s jistou nadsázkou. Tak na jednu stranu je to škoda, protože ten závod se pro něj taky vůbec nevyvíjel špatně a samozřejmě tím pádem tam jsme mohli vidět, tam samozřejmě přišla obrovská časová ztráta, ale Kuba opravdu tuhle tu situaci, je to pro něho asi něco nového, ale zvládl to bravurně a opravdu tam zachoval chladnou hlavu a skvělý výkon. Tomáš Kos, český trenér, sleduje pečlivě střeleckou premiéru Balogy ve světovém poháru. Udělal jednu chybu. Michal Schlesinger na tom prvním mezičase 14. zpět o 7:05. Hodně ostré tempo nasadil veterán Svěťáku. Tak Michal, si myslím, že do dnešního závodu rozhodně velká motivace. Uvidíme, na co to bude stačit. K Michalovi se ještě dostaneme. Teď Nor Logret. A pozor, tady to je vážný útok na umístění v první desítce. Při premiéře, znovu opakujeme, umístění v první desítce, to by byl super výkon. No, tak dosledoval mistrovství Evropy minulém týdnu, tak mu patřila druhá příčka ve stíhacím závodu, že rozhodně své kvality má. Zpět se vracíme ještě k Jakubu Čtvrteckému, který teď bojuje v tom závěrečném víc než 3-kilometrovém okruhu a opět nám to nedá.
trochu spekulovat, kolik ztratil, Romane, podle tebe Jakub Čtvrtecký, nejen při samotném pádu, kde se ta jízda zcela zastavila, ztratil setrvačnost, musel rozjíždět nové tempo, ale také na střelnici, kdy přebíral zbraň, tam range time také se hodně navýšil. Zkus odhadnout přibližně, Romane, kolik vteřin Jakub Čtvrtecký promarnil. Když máme jenom běžecký čas, první a druhý okruh, tak tam má rozdíl 20 vteřin. Když přiběhneme nebo vememe i to, samozřejmě taková ta nepohoda, to znervóznění, tak já si myslím, že o takových opravdu 30 vteřin ten čas bychom mohli určitě tlačit dolů. Jak si zmínil, ale tam ještě ten Rennstein a tam ten pobyt v tom, ale tam si myslím, že Kuba reagoval hnedka. Protože samozřejmě tam je to o tom závodníku, jak jsem říkal, mohl se rozhodnout nejdříve jet na palebnou pozici a tam zjistit, jak na tom je se zbraní, ale si myslím, že si to možná vyhodnotili během jízdy a tam možná i tu zbraň trošku osahal a zjistil, že tam opravdu nemá ten hák a tak vyhodnotil a hnedka se vydal k rezervní zbraní, což si myslím, nebo bylo vidět, že bylo správné rozhodnutí. Latipov zatím vyrovnal svůj nejlepší výsledek v kariéře, je 15., ale na 15. místě nevydrží, to víme. Michal Schlesinger zde na druhém mezičase, velký propad. Teď Michal Schlesinger až 34. zpět o 25 vteřin a 5 desetin. Gona chybuje, možná touto chybou Francouz vypadává z boje o první desítku, však vidíte sami, že v první desítce po druhé střelbě s jedním omylem prakticky superběžci Fourcade a Jacquelin. Jakub Čtvrtecký za podpory Ondřeje Rybáře, trochu se divím, a jak Ondřej Rybář ještě rychle běží včera na ledové ploše, kdy si členové servisního týmu šli zahrát tradiční večerní hokej po 10. hodině, tak toho Ondřej Rybář hodně najezdil a patřil mezi nejbojovnější, ale tady pomohl Jakubu Čtvrteckému v tomto výjezdu. Jakub Čtvrtecký v cílové rovince, Michal Schlesinger na střelnici. Čtvrtecký, výborný výkon, výborný. 25. místo, kaňkou na výkonu Jakuba Čtvrteckého je pouze ten pád. Michal Schlesinger bude pokračovat závodem a s jednou chybou, tak jak to nalajnoval Vlastimil Vávra, nejzkušenějšímu českému reprezentantovi, tak při střelbě ve stoje si už to všech nesmí dovolit. No, nesmí přijít a tam je to škoda, no, protože samozřejmě s nulou by se Michalovi zase odjíždělo prostě lépe, tam by mu to dodalo určitě další síly, ale věřím tomu, že Michal se s poslední položkou se stojkou popere dobře. Zatím to vypadá, že Jakub Čtvrtecký dnes vybojuje svůj druhý nejlepší výsledek v kariéře. Ve Francii před vánoční přestávkou byl 16. ve sprintu. Ještě předtím Buchfelcenu 29. Teď je Jakub Čtvrtecký zatím 26. Ještě je hodně biatlonistů na trati, tak počkejme, ale zatím říkám, je 26. a to značí jeho druhé nejlepší umístění ve světovém poháru. No ale Kuba opět v tom posledním kole držel ten standard v tom prvním, 31 vteřin od nejrychlejšího času, takže on to držel stále vysoké tempo. Je to škoda, no, ale takové závody prostě přicházejí. Michal Schlesinger po první položce 49. se ztrátou 1 minuty 2 vteřin 5 desetin. Znovu pohled do cíle i směrem k dalším českým reprezentantům. Ondřej Moravec, 37. Tak bohužel tady přišel velký propad. Dlouho to vypadalo, že i s tou jednou chybou by Ondra mohl atakovat to solidní umístění kolem 25. místa, ale teď se mu body ve světovém poháru hodně vzdalují. A v tomto ohledu
se vzdaluje samozřejmě i nedělní účast s hromadným startem. Jenom se podívejme, jak je na tom Dominik Windisch. Ve výsledkové listině. Ale ten také nezazářil. 43. Samuelson, ten také selhal. 52. No tak uvidíme, jestli to náhodou i třeba s tím 40. místem a s jedním bodem nebude Ondrovi stačit. Uvidíme, uvidíme. Počkejme. Michal Schlesinger. Kolikrát jen se ve své kariéře tady nastoupal. V roce 2015 byl zde ve sprintu 5. v bezchybné střelbě. Ale roky se nedají zastavit. A ve svém věku zkrátka tento veleskušený český reprezentant už nedrží běžický krok s nejlepšími. V 37 letech však Michal Schlesinger je stále velkým učitelem pro mladší biatlonisty v české reprezentaci. Tady to je šicí stroj s názvem Surlaholm Logret, který vyšívá stále stejně na trati. No, jsem zvědav, jestli z toho bude první desítka. Vteřinky utíkají. A Logret při své premiéře mezi světovou elitou na 10. místo nestačí ani na 11., na 12., ale přesto 13. umístění musíme pro tohoto norského mladíka hodnotit kladně. Je to tak, v tomhle tom opravdu oni mají velký potenciál toho mladého závodníka, úspěšný na mistrovství Evropy, hnedka to přenese i do světového poháru, čistá střelba a já si myslím, za mě parádní výkon od něho. Ačkoliv dnes do sprintu odstartovalo 109 biatlonistů, tak přece jen na trati už se nám to vylodňuje. Není zde velký provoz a někteří biatlonisté se budou cítit i dost osamoceni v některých pasážích. Francouz Gigona jede si pro vody do hodnocení světového poháru a není na tom vůbec špatně, zatím 18. Opět se musíme podívat, jak by na tom byl Gigona, pokud by přijel někde kolem toho 20. místa do cíle. Francouzovi by to na 25. nestačilo. Na umístění v první 25. Tak je tomu tak. Po delší době znovu bude stát na stupních vítězů sourozenecká dvojice Tarjei B. Johannes B. Tuším, že už po sedmé v kariéře, jak mladšího, tak staršího o sourozence, ale opět a znovu bude stát na tom vyšším stupínku Johannes B. Ještě nikdy bráchové nestály na stupních vítězů spolu v obráceném gardu, aby starší se díval ze zora na svého mladšího sourozence. No ale nás stále může opravdu těšit čtvrté místo Michala, protože jeho podání to byl opravdu parádní závod a jak jsem říkal, ta hlavně ta poslední stojka, tam jak dokázal ukočírovat ty, si myslím, že i trošku ty emoce na té poslední ráně, opravdu tu ránu odložil, takhle se to má dělat, protože Michal si samozřejmě byl vědom, že s jednou by to prostě bylo velmi obtížný a zachoval chladnou hlavu a opravdu tu poslední ránu zvládl bravurně. Výkona. Výborný závod. 15. místo. Stále vysoko je postavený i Číňan Čcheng. Ten si také zajel maximum dnes podobně jako Nor Logret. Za 15. místo bere Gigona 26 bodů. V celkovém hodnocení světového poháru Francouz vrácel 35 bodů na 25. Ondřeje Moravce. Francouz, přestože dnes byl mnohem lepší, Ondru neodsune
pod sebe, ale Ondra se bude muset strachovat. O nedělní pasák. Vindyš, Samuelson, už o nich nebyla řeč. Ondřej Moravce neohrozí. 29. Vegr ukončil předčasně sezónu. Ještě se musíme podívat na 28. Rasturgujevse. Jak na tom byl dnes lotyšský reprezentant? 22. místo. Za 22. místo 18 bodů bere Lotyš. A také Rasturgujevse na Ondru stačit nebude. Tak zmíněná neplatí. Berme to s rezervou, ale zdá se, že Ondřej Moravec, i když dnes budovat nebude, tak by přece jen v neděli mohl startovat v Masáku. Roman Res, po ležce 15. místo. Stabilní střelec, loňský účastník stříbrné štafety na mistrovství světa. Tak tam bylo vidět, že si je hodně vědom, že potřeboval k dobrému umístění hlavně čistou střelbu a tam toho litoval, tam už nám přijížděl. Už se blíží k prostoru střelnice Michal. Ano, český reprezentant z Letohradu, zároveň zaměstnanec Olympu, sportovního centra ministerstva vnitra, najíždí na svou poslední položku v individuálním závodu. Na střelbu ve stoje. A tak na body to s velkou pravděpodobností nebude. Ale Michal Schezinger se chce rozloučit se svou individuální kariérou a se ctí čistým štítem. Tak co? Povede se to Michalu Schlesingerovi, biatlonistovi, který dokázal ve světovém poháru získat 10 medailí. Štafetám přispěl 9krát ceném koulí. Jeden omyl. Co si z toho lze vzít? Michal Schezinger asi úplně spokojen v cíli a nebude, to si troufám a tvrdit, ale na druhou stranu touto položkou si myslím, Romane, že trenéry ujistil, pokud mu dají zítra ve štafetě důvěru, tak znovu se odvětší, prakticky můžeme říci, stabilním střeleckým výkonem. Tak ukázal Michal, samozřejmě on věděl do toho závodu vstupovat s tím, že pokud by chtěl opravdu mít nějaký kvalitní výsledek, tak by to muselo být čisté a ono nastoupit do závodu, víte, že to je poslední individuální závod, úplně se skoncentrovat, opravdu vypnout a je to velmi obtížné, tam bylo vidět, že ta snaha tam je, ale bohužel se Michal vždycky, ta jedna chyba tam přišla v každé položce a ale jak říkáš, pro štafetu určitě z toho střeleckého hlediska by byl velmi platným členem. Michal Schlesinger po druhé střelbě 48. Velmi často o tom mluvil v průběhu celé sezóny, že prakticky je pro něj vrcholem ne ani tolik mistrovství světa, jako tato zastávka světového poháru. Když zvažoval během letní přestávky, jestli má dál pokračovat v kariéře, či nikoliv, tak se rozhodl pro pokračování i s ohledem na rozlučku tady v Novém městě na Moravě. Tam mu není bohužel dopřána v takové režii, v jaké by si představoval, ale i tak věříme, že zítra Michal Schezinger uzavře kariéru dobrým způsobem a že my k tomu také v rámci přímého přenosu, i když tady není to nejpodstatnější, nejdůležitější, kvůli čemu sportovci často startují, to znamená kvůli divákům, tak i tak věříme, že Michalu Schezingerovi
připravíme pěkné rozloučení společně se členy realizačního týmu. Ondřej Moravec je v cílovém prostoru a má ho u mikrofonu Tomáš Klement, reportér dnešního závodu. Ondřej Moravec zaujal v dnešním závodě především druhou střeleckou položkou, kterou absolvoval za necelých 19 sekund. Ondro, zeptám se právě na tu druhou střelbu. Bylo to tak plánované, že to bude opravdu rychlopalba? No, abych pravdu řekl, tak úplně ne, protože já jsem byl ve stavu, kdy jsem sotva doles už na tu stojku. Ani nemluvím o tom, jak jsem jel do toho cíle, takže... Ale tak nějak prostě jsem to zkusil, tam už nebylo moc co ztratit, ale jako... Když popíšu ten stav potom přímo, když jsem střílel, tak to nebylo tak strašný proces. Prostě jsem pustil takový nějaký automat a věřil jsem, že to jako dám, no. Ale jinak dneska to bylo šílený trápení, no. Jak hodnotíte svou běžeckou část? No, já jako těžko říct, myslím si, že lyže úplně, já teda nejsem úplně člověk, který by se na to stěžoval, ale dneska to teda fakt jako jsem to tlačil úplně šíleným stylem, takže to asi říct, jako jestli to bylo špatný nebo ne, jestli to bylo lyžema, to se dá udělat nějaký test po závodě, to teď nemá cenu hodnotit, ale jako bylo to šíleně bolavý asi nejvíc letos, no, takže takhle jsem si to určitě doma nepředstavoval, no. Ondřej, díky, ať se daří. Díky. Stále na čem pracovat, na čem dělat. Michal Krčmář za okamžik bude na vůbec posledním mezičase. Ale ještě předtím, Romane, Michal Schlesinger samozřejmě, Michal Krčmář už je dávno v cíli a těší se ze čtvrtého místa. Ale ještě než se nám dostane Michal Schlesinger na ten poslední mezičas, tak znovu pohled do prostoru cíle, na vítěze, na jeho na sebe, ale také pohled do první desítky. Tam nás rovněž zaujal výkon Sepaly. Fina, jenž byl doposud nejlépe, tuším, 20. ano, v sezóně 2017-2018 na olympijských hrách v Pyeongchangu ve sprintu. A dnes sedmé místo. Rovněž velmi překvapivý výsledek, podobně jako u Nora Lograda. Je to tak, samozřejmě vynikající výkon na střelnici, ale překvapili běžeckým časem, kdy měl 20. čas, což si myslím, že opravdu tohle se mu každý světový pohár určitě nepovede, takže tam odvedl výbornou práci. My se znovu těšíme především ze super výkonu Michala Krčmáře. Čtvrtá příčka, to je paráda a možná Michal Krčmář tímto umístěním a vzkázal na dálku Luďku Zelenkovi, že boj o evropský šampionát ve fotbale v Anglii ještě nevzdává. Opět připomínáme, že mezi touto dvojicí panuje sázka, pokud Michal Krčmář získá v letošní sezóně 444 bodů, tak Luděk Zelenka mu zařídí 4 stupenky na Euro, na mistrovství Evropy fotbalistů, jak známo. Kopaná, to je velký koníček Michala Krčmáře. No ale pokud nezíská 444 body Michal Krčmář, tak pro změnu bude muset Luďkovi Zelenkovi v českém dobu zařídit biatonové stanoviště během dětského dnu. Tak mají oba o čem přemýšlet, ale tak když se podíváme na dnešní výsledek Michala, tak samozřejmě, kdyby takhle pokračoval zbytku sezóny, tak tam Luděk určitě se může otřásat, ale ne, teďka vážně, já si myslím, že opravdu Michal předvedl parádní výkon a můžeme se těšit na nedělní závody s hromadným startem, že opravdu střelecky si počínal výborně a včera Markéta třetí místo, dneska čtvrté, takže z našeho pohledu si myslím, že opravdu náš divák musí být maximálně spokojený. Já se těším také na analýzu Vlastimila Vávry, protože za třetím místem Tarjei Bého zaostal o 13 vteřin a zajímalo by mě, jestli přece na těch 13 vteřin se někde nedalo smazat v rychlosti střelby. Jsme vděční za čtvrté místo, to je super výkon, ale vkrádá se myšlenka do hlavy, co by, kdyby a jestli třeba ta třetí příčka nebyla v silách Michala Krčmáře. Uvidíme, co si Vlastimil Vávra připravil po závodu do své elektronické tušky, do svého rozboru.
Tak kde pak máme Michala Schlesingera, českého posledního reprezentanta na trati. Martin Furkát asi není úplně spokojen, to je jasné. No ale co se mě na něm líbilo, tak teďka bylo na něm vidět ta vůle odhodlání, i když asi to nebylo podle jeho představ, co se týče hlavně výkonu v té běžecké části, tak bylo vidět, že s tím výrazně bojoval a chtěl s tím udělat úplný maximum a ten závěr prostě ho bolel, to bylo vidět, ale nevypustil to. Na body dnes nedosahuje ani Roman Rez. Michal Schlesinger 700 metrů před cílem na 56. místě. Za chvilku už se objeví také ve Vysočina aréně. Nejlepší z Němců dnes Johannes Kühn 11. Bernd Dohl 12. Arne Pfeiffer 14. V první desítce německé zastoupení chybí. No a tady máte možnost slyšet, že přece jen na dálku se Michal Schlesinger dočkal rozloučení. Jsou zde fanoušci, kteří, když nemohli do areálu, tak alespoň přišli k plotu a jak se zdá, tak je jich hodně. Obdivuhodný přístup českých diváků a ačkoliv je Jiří Hamza, prezident Českého svazu biatlonu, prosil o vstřícnost, aby se nesnažili dostat do areálu, což také se zatím nestalo. Neevidujeme případ, že by nějaký divák se pokusil přelézt plot, tak přesto vynikající gesto od českých fanoušků, že alespoň přijdou na dálku. Myslím, že ze závodu toho příliš neměli, ale přišli se rozloučit s Michalem Schlesingerem. Tak Michal Schlesinger v cíli. Zatím 56. Tak by to také mělo zůstat. Na stíhačku by to stačilo, ovšem stíhací závod se zde nejede. Poslední individuální start má Boušek za sebou.